Feel this way forever. I'm sorry, Miss Jackson. For real. Never meant to make your daughter cry. Takže ahoj všichni, asi už jste poznali, že jdu hrát Mafii 2, psali jste si o to v komentářích, takže můžeme se do toho rovnou pustit. Takže nebudu hrát příběh, ani zradu Jimmyho, ani Jimmyho vendettu, ani přátelé na život a na smrt, ale Joeova dobrodružství, protože si myslím, že Joeova dobrodružství moc lidí nehrálo, teda aspoň koho znám jedinýho je Kovy a Gogo, a jinak už nevím, protože příběh hrajou všichni a Jimmyho vendetta a zrada Jimmyho, mně přijde Jimmy takovej moc tvrdý a vy to takový chladný, takový necitlivý. A Joeova dobrodružství, tam je prostě Joe a Joe je nejlepší, takže můžeme se do toho rovnou pustit. Já už mám uloženou hru, ale dáme si novou hru. A v noci dáme střední, aby jsem se úplně nepodcenil. Kapitola 1, nebo tady jsou kapitoly, ale kapitola 1, Svědek, Little Italy, 26. února 1945. Ukázka. Co to sakra? Ne, kurva, ne! Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry to není. Dozítí. Tě Luka. Vydrž chvilku. Albaro, kde sakra seš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Už? No prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějaký chlap, co maká na benzince u schotýho baráku. Já to hovado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošli zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud končí na triplkáře, je to v pohodě, ale nezabij toho chlapa. To by byl moc velký průser, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva, zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty. Takže ano, slyšeli jsme, jak Joe nádherně mluví a teď se musíme převlíct. Takže jdeme se převlíct. Big break filter cigarettes, rich reds, light whites and smooth blues. Převlíknout se. Co bychom si vzali? Ne. Ne. Já chci košily. Tak my nemáme nic jiného, tak si vezmeme tohle. No. Takže. Teď máme jet k benzínce a dělat a vyřešit tam kšeft s lístkama. Měla bych zavolat policii. Vy jen žárlíte. Dobrá uklízečka. O tom si můžete nechat jen zdát. Takovou by jsem nechtěl v baráku. No nic. Takže. Půjdem. Takže. Vezmeme si auto. A ty hře by se mohl říct snad jediný. Já ji hrozně miluju. A ji hrozně miluju a proto ji taky natáčím, protože kdybych ji nemiloval, tak... Co to s těma lidma sakra je? Tak ji snad nenatáčím. Hej, co to bylo? No, takže. Jedeme teď k benzínce a vezmeme si nějaký pěkný auto. Ne.
A, Elysium. Já si myslím, že jakoby do téhle hry, když už jsme u toho Elysia, je to moje nejoblíbenější auto v téhle hře a přijde mi, že třeba takhle se mi jako hodí víc než ty auta, co tu teď jezdí. Jako vím, že jako atmosféra, ale rozhodněte se, co tu jede, jo? Co jedlo vedle mě a já jedu v takový nádheře, ale podle mě to vypadá jako Chase. A už nám to ukazuje na radaru. O, policajti. Na radaru nám to ukazuje červenou čáru, kam máme jít. Tak tam jede. Ne. Kurňa. Bába. Ne idiot, bába. Tady hrozně řídí báby. Nebo já? Myslím, že spíš ty báby. No, abychom byli tolerantní k sobě. Takže. Oh. Teď vidíte moje velké driving skills. Pane bože. Joe, ty jsi takový opilec. Ty neumíš řídit? Ne, já vím, kdo neumí řídit. Ten hydrant tam vlezl nám do cesty. On neumí totiž řídit. Hovado jedno. Neumí řídit. Hydrante! No nic. Hydrant za to nemůže. My bychom tam měli dojet. Drifty. Ta hra není úplně dělaná na drifty, ale s tím autem jdou dělat dobře. Třeba teď. Drifts. No nic. Jestli se ptáte, proč to trochu seká, proč je ta grafika taková... No, to je jedno. Jestli se ptáte, proč to trošku seká, protože nemám nejlepší počítač. Už je postarší, takže se to jen trošku seká, ale rozhodl jsem, že to chci natáčet, protože je to skvělý. Bábo, uhni, ne! Bába jedna pitomá. Jeď. Tady mě ohrožují báby v taxicích, taxikářky hloupí. Aby neměli dělat. Bábo, uhni. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. Tady seš ty buzerante, no, Joe má nádherné hlášky. Jeď. Kurva. A co je tohleto za misi? Jo, to je ta mise, jak jedeme za tím debilem a jdeme ho zmasit. Jo, já už spoiluju. Tady jedeme za tím debilem, jestli se poslouchali tu ukázku, tak jedeme za takovým debilem z benzínky, který ho musíme zmasit, protože napráskal Vita, našeho broučka. Drsně se dívá Joe, drsně, ano, drsňácký pohled. No nic, vykopnout dveře a jdeme dál. Zavírat ty dveře. Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele. Pojď Ano. si ty, hovado. Další přehlídka z prostých slov. Ukládání. Ano tak, Joey, zvedni se, pojď, zvedni se, pojď. Dělej. No konečně. Malýho buzeranta zabij. Nebo já ti s tím pomůžu. Takže dělej auto. Ani se neumí nechat zmlátit. Jo. To je pravda. Ona může v takový křuksně, toho budeme mít hnedka. Jeď, Joey, jeď. V našem Elysiu ho zvládnem. Hnedka. Jeď. Takový smyky tady. Šmyk. Jinak, kdybyste chtěli vědět něco o Mafii 2, tak mimochodem je to teda celá česká hra. Jo, zastav ho. Jo. A teď vystoupíme.
Ne, on do mě narazil, viděli jste to? Tak to zkusíme znovu. To nebyl, přísahám, to Stan, prosím, já to fakt nebyl. Nic jsem nikomu neřekl, musíte mi věřit, to byl Stan, to on koupil ty lístky, přísahám. Sorry, kámo, ale to už jsem Já slyšel. nelžu, to Stan to řekl policajtům, ne já, přísahám, prosím. Fajn, budu dělat, že ti věřím. Do toho jste najdu. Hele, mu skončila šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží, na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli si mi lhal? Takže on nám chce Stan hezky utéct, ale to se mu nepovede, protože máme rychlý auto. Tak. A už se nám tady nahoře vpravo se nám ukazuje časomíra. O ne, zatoč. Nahoře vpravo je časomíra a musíme to stihnout tam dojet na to nádraží, což je těžký docela. Já už jsem tu hru hrál, asi víte, no, tahle ta hra není nová. Je z roku 2012, myslím, je z roku 2010 a takže už není úplně takže není nová rozhodně, už je stará 7 let. Tady si to trošku krosneme. Ne, kurňa. Časový limit, Joe, časový limit. Elysium, přidej. No, ta hra je z roku 2010, takže není vůbec nová. No, krásně teď nám ještě ulítne kapota. Ne, neulítne? Tak ne. Ta hra vůbec není nová. Takže se nesmíme zlobit, kdyby tam byly nějaký grafický bugy nebo něco takového. Tak když je teď 2017, tak je stará 7 let od roku 2010. A na to, že je stará 7 let, mi přijde ta nejlepší, jako že podle mě má lepší grafiku jak GTA 4. Říkejte si, co chcete, ale má to podle mě lepší grafiku jak GTA 4 a celkově mi to přijde lepší než GTA 4. GTA 4 je podobně stará hra, protože Mafia 2 původní verze byla už v roce 2009, ne, 2008 a potom finální verze 2010, která se začala normálně prodávat, takže říkejte si, co chcete, ale já to mám radši než GTA 4. Zvlášť protože GTA 4 mi přijde takový celý tmavý, když to Mafia 2 má různé podoby. Třeba, vidíte, teď jsme v zimě a je to celý hezky graficky propracovaný. Všude je sníh, auta jsou zasněžený. Jo, OK, ne úplně na max zasněžení, třeba to naše auto není vůbec zasněžený a je to proto, že jedem, no. To musíte uznat. Takže auta jsou jakoby zasněžený, jsou tam různý roční období. Další den a další díra v karoserii. No, jsou tam různý jakoby roční období, tím myslím, že je tam léto, zima, takový, je tam i den, že jo, a noc. Když to v GTA 4 zima třeba, že jo, není, což mě úplně štve hrozně. Nebo obecně v GTAčkách není zima. Což mi přijde taky divný. Že GTA můžete hrát třeba rok a nikdy tam není zima, anebo se tam nedá navolit. Když to Mafia 2, když hrajete, tak tam se dá navolit buď zima ve volné jízdě třeba. Nebo právě v Joe's Adventures je na začátku zima, ale takový starší auta. A ne, Poliši. No, nemají šanci mě dohonit z toho jejich křups. Ne, my máme tak... kurňa, teď nás to málem zabilo. Ne. Musíme si spravit kapotu, teda auto. Tak si počkáme.
A to až páni policajti no chtějí po nás jenom pokutu, takže... Dobrý den. Haló. No jo, tak... Zaplatím. Tak. Už co zaplatil, Joe? Tady máte, berte, jak můžu zmizet. A dej si konečně do půjčů, kamaráde. Jo, teda. Ne. My jsme v pucu, jsme čistý. No nic. Teď nám to ubral prachy, no tak, už můžu jít. Konečně. Nastoupíme si. A dojedeme tam teda. Tohle to bylo nemilé. Ještě k tomu se nám trošku rozbilo auto, ale to nevadí. Takže, kde jsem to skončil? Jo, že v GTAčkách není zima. No, prostě jakoby existují i módy do GTA, třeba do San Andreas existuje mód, ve kterým je zima. A třeba v 5 jako zima je, to musíte uznat, ale... No, ale prostě obecně jinak v GTAčkách zima není. Tak, a teď musíme chytit toho pitomce Stena. Tak, musíme jít na vlakové nádraží, tady se nám ukazuje bod. A blikají dveře. Scéna. Hej, Stene, kam pak to jdeš? Do prdele! Stene, Počkej, Stene, počkej, já tě musím chytit, chci si jenom promluvit přeci. Nejsem nějak ošklivý, nechci tě zastřelit, vůbec ne. Vůbec tě nechci zastřelit. Přesně. Kurva, to je nějaký zasraný akrobat. No jo. On tam skáče jak debil. No jo, on tady skáče úplně jak borec. Tohle je skurvený. Ježiš. Mě zabije. Jo, to tě zabije jednou, protože máme... Ježiš. No to tě zabije, Joey. Brzo. Hej, Stene, počkej. Kurva, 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 kurva. Běž, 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 běž. Přidej, Joey. Mezerník, tak. Hodnej Joe. To ale fakt je nějaký zasraný akrobat. Ale Joey je taky, no, zasraný, není zasraný. Ale oba jsou takový akrobati, jo, docela mu to jde Joeykovi, Joe. Joevi. Docela ti to jde i s tím kabátem, jo, to by se měla třeba nedokázal s kabátem takhle skákat. A on je nějaký silný. Přidej. Pojď, Joe, pojď. Pojď, Joe. No tohle nebylo, to vypadalo divně docela. Jsem úplně nepochopil. No. No, nebylo to úplně... No, kurňa, nebylo to úplně povedený, abych řekl. Ale Mafia 2 se prostě nedá nic vytýkat. Mafia 2 je prostě skvělá hra. A nesmíte jí nic vytýkat. Jinak vás se to potrestá. Tím, že Joe přestane běhat. Nebojte, on pořád běží. Běž, běž, Joe, běž. Přidej. Jo, přidej. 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 Pojď, Joe. Pojď. Jo, to už je uchylný. No nic. Co je trošku uchylný. Už ho to zpomalilo, už ho skoro máme. Hej, dávej si pozor! Už ho skoro máme. Jo, už ho máme skoro, už pojď. A teď kulhá, teď už ho dostaneme. Pojď, Joey, pojď. A máme ho. Filmová scéna. Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stene. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilet zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden.
Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té hloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde drží v bezpečí. Já asi tak důležitý nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej, jede ti vlak. Tak. A jo, teď máme zavolat Lukovi. Takže... Ježišmarja, co se to s naším autem stalo? Co to? Auto! Jo, už vyskočilo. No nic, takže... zajedeme si k telefonní budce, která je hnedka vedle nás. Je to na mapě, ale si tam zajedu. Jsme přece takový líný, pohodový Joe. Přejdeme kvůli tomu lidi. Pojďte, přijeď. Yes. Jo, nesmíme jí hlavně rozbít, jo? Jinak jsme v háji a musíme jet po městě. O, policista. No nic. Jdeme si do telefonní budky, která je hnedka tady. Šup. No. Ne. Tak. A voláme. U Freddyho. Hele, tady Joe, chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž. Je tady. To je Barbaro. Čau. Už je hotovo. Jo, ale je tady ještě jeden chlap. Co tím myslíš? Ten opičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurvenec Mazeo, já to věděl. Kdo to sakra je? Liší Mazeo. Sebrali ho minulý měsíc, je to retardovaný debil, ale mohl by nám vždycky prozradit. Kurva, hele, poslouchej. Musíš zjistit, kdo mají schovanýho. Je mi tučem. Až to zjistíš, postaví se, že už nikdy nikomu nic neřekne. Je to jasný? Jo, jasně. A hele, co vy to? Starej se o Mazea. My se postaráme o byta. Takže... Jo. A uložilo se to a najdeme detektivy poblíž policejní stanice a budeme je sledovat. Asi... Tak... A jedeme. Mluvní bábo. Pane bože, tady jsou ty báby a tady jsou lidi naprogramovaní fakt hrozně. Vy na ně... Hej, to si... No, vy na ně zatroubíte a oni vám prostě skočí do cesty zpátky, já to nechápu. Proč to takhle funguje? Trošku mi to nedává smysl. A už natáčíme 23 minut. No tak tady tím to ukončím potom, až tam dojedu. Takže už jsme skoro tam a bych jsem zatím mohl jenom říct to, že jak jsem mluvil o těch GTAčkách, tak GTAčka mi prostě přijdou, GTA 4 mi celkově přijde horší jak Mafie 2 a říkejte si, co chcete, ale mně se prostě grafika Mafie 2 líbí možná i víc než GTA 4. S GTA 5 se to nedá porovnávat. Já to mám navíc na nejnižší detaily, aby to vůbec můj počítač unesl, ale jedeme a oni nás policajti a už jsme se ztratili od policajtů. No,
prostě říkejte si, co chcete, GTA 4 mi přijde horší jak Mafia 1. Tím by jsem téma o GTAčkách takhle skončil. No. No, teda, já jsem se zaposlouchal do rádia. Teď jdeme zmasit Krysu, jdeme zmasit Krysu. Ale jdeme prostě zařídit, aby už to mostý hovado nikdy nikomu nic neřeklo a nemohlo zabít Vita a tady tyhle ty hovada. Prostě, aby nás nemohl zmasit. Pronásledujeme pachatele nehody. Jo, tak si pronásledujte, já mám ale tak 1000krát rychlejší auto jak vy. Rozumím. Ten chlap je magor. Musíme ho dostat. Já nejsem magor. Ne. Rozumím. Proč se nám musí furt rozbíjet motor? Dělej, Joe. To prdele. Motor je opraven. Kurva! Ale do prdele. Nastup, Joe. No tak, pojď. Jo. Jeď, Joe, pojď. Už jsme se, dohýluj se, no tak. Proč se hýluješ tak pomalu? Okamžitě jsme ztratili hledanost. To je nádhera, tady se ho mohli vidět na radaru. Pravo dole. No, tady ten systém, teď já řeknu něco o tom, jak jsem teď si opravoval motor. To mi přijde, že je dobře. Teď budeme tady ty... Co se děje? Někdo ti ráno nasral do ovesní kaše? Tady ty dva musíme sledovat. Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Vyřiď si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklo. Tak, jdeme. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajer. Jo, no jo, to je hezký autíčko. Růžový. Že jo? Vy fakt umíte chlapa rozveselit. Jdete do toho růžovýho, že jo? Prosím. Prosím, jděte do toho růžovýho. Auto, růžový. No, děkovat nemusíš. Růžový. Ježiš, co je to za klakson, my máme lepší. Tak pohněte se. O, růžový autíčko, to je ono. A teď se nám to uložilo. A ještě je chytne. Jsem příliš blízko. Uhni. A jdeme na to. Chytneme je. Teda, my je nemáme chytit, my je máme vystopovat. Opatrně, kam jedou. Takže je vystopujeme. Nesmíme být tak blízko. Zapnu si omezovač rychlosti. Tak, to je ono. Takhle nebudeme moc blízko ani moc daleko.
jedeme. Mimochodem mi přijde jako divný, přijde mi jakoby divný, že mají policajti růžový auto za prvý, za druhý, že se jako povídají o tom, kdo komu nasedal do kaše. To je zajímavé konverzace jsou Mafii 2. Jo, a ještě kdyby nebylo něco OK, nebo kdyby se něco dělo, jako že by třeba nebyl v pohodě mikrofon, nebo kdybyste špatně slyšeli hru, nebo byste špatně slyšeli mě, nebo něco špatně, tak mi napište do komentářů. Dolů do komentářů. Ne, naše Elysium. A on už je stejně docela rozbitý. Ale zatím to ještě jde. Jinak tohleto auto tam v té hře nebylo původně. Je to mod auto a je to z nějakého peče, ale nevím přesně jakýho, z nějakého dodávacího balíčku a nevím jakýho přesně. Takže si můžete najít asi někde na internetu taky. To jde najít ten patch na to auto, na tohleto modrý Elysium. On není jenom modrý, samozřejmě se tam dají nastavit jakýkoliv barvy. Ale dá se to určitě najít na internetu. Ježíš. A my teď teda jedeme za tou krysou. Počkáme se, až zajedou za roh. Teď. Jeď. Auto už jede trošku pomalejš, protože je už rozbitý docela hodně. Tak, teď jsme se jim ztratili, takže už je vidím zase. A jsme na přehradě. Nám tu skočil opisek. Jinak tady to je česká hra. Nebo tahle není úplně česká, ale je česky nadabovaná a anglicky se dá sehnat, ale mně přijde ten anglický dubbing špatný. U téhletý hry zrovna. Jakoby, že tady prostě tady ten dubbing prostě skvělej český a anglický je tady špatný, jak já nevím co. Jak třeba, nevím, s čím bych to mohl srovnat. Tady je prostě dubbing špatný anglicky, ale český ten je fakt výborný. Jinak mimochodem tady ta hra není zadarmo, není online, hraju ji mám ji staženou počítači a stojí peníze, ale já ji mám skopírovanou od kamaráda. Moc za to děkuju, díky tomu můžu dělat tady ten let's play a další let's play, jestli se vám to bude líbit. Sami jste si o to napsali v komentářích, takže doufám, že se vám to ode mě bude líbit. A děkuju tomu kamošovi, protože bez něho by jsem teď nemohl žádný let's play točit. Jo, protože on mi okopíroval Mafii 2, takže děkuju mu moc. Takže jedeme furt za páni policisty, za páni policisté jedou stále v růžovém krásném autíčku a jsme příliš blízko. Tak si přibrzdíme. Počkáme si ještě raz, 2, 3. Teď a jedeme. A jedeme za nima. Mají to hezky ukrytý, ne? Chlapa schovávají na lodi? Ne, doufujeme, že ne, Joey. Ale je pravda, že tady je na mapě vidět moře nebo řeka nebo něco podobného. A jste si
skills. Ty vole. Tady jako do stromu se dá narazit, jako do listí stromu. Moje driving skills, jako nechtěl bych tady být moc prostý, jo. To bych fakt nechtěl, ale kdyby jsem byl, tak napište, já se trošku zmírním. Moje driving skills nejsou moc dobrý a zvlášť tady je to takový plavoucí. Jakoby tady je model jízdní, zvlášť u toho Elysia je plavoucí. To je Elysium, potomek Elysium a je to hodně plavoucí jízdní model. Hodně, ale tím myslím jako, že ne nějak extra moc, ale jenom prostě hodně. Což znamená, že hodně. Takže díky tomu je to ještě horší s tím mým řízením. Asi to vidíte. Už jsem si to auto asi 3krát musel opravovat, jako ručně. Ono se samozřejmě se dá opravovat i v opravárně, v opravně teda, to říkám, opravárna, opravně. Ale já jsem na to neměl čas, třeba mě ho měli poliši a když máte policajty v zádech, tak se nedá vědět do opravny. Takže tak. Jinak ještě jedna věc, kterou jsem možná měl říct hnedka na začátku, omlouvám se za menší lagy. Já nenahrávám nahrávačem obrazovky, protože by se to ještě víc sekalo, já proto nahrávám kamerou. A hele, už jsme tady. Najdi jinou cestu dovnitř. No, tak tady si myslím, že bychom nějak tak mohli to ukončit. A protože už natáčíme docela dlouho a Joe vás všechny zdraví a tím se na vás u dalšího let's playe a čus!